Everybody, let's have some fun. You only live but once. Jde o trpící dětí imigrantů, je to pornografická skupinka důchodců. No. Jsem chtěl říct si kurev, ale já nejsem Schwarzen. Všechno jednou končí. Bohužel. Dneska je poslední den, kdy jsem... Veřejné soulože. Posunul jsem místo toho někoho jiného. Odeslal panu Kalouskovi hovno. No, milí přátelé, co kdyby se důchodci stali latrínou? Jde o trpící dětí imigrantů, je to pornografická skupinka důchodců. Ahoj, Zevlune, co se tu stalo? Veřejné soulože. Šéfe, a najednou mi přes cestu přeběhl nějaký kluk. Přitom tamhle... Měl se strašlivá kunda. On tě neviděl? Jde o trpící dětí imigrantů, je to pornografická skupinka důchodců. A jak ten kluk vypadal? Šel to v kůl, ale jinak moc nevím. Že si chodec předtím, než vstoupí do vozovky, musí rozhlédnout doleva, doprava, zase doleva a potom vstoupit do vozovky. Kunda se. A že by neměl chodec poslouchat hudbu, ale sledovat dění na silnici a na chodníku. Veřejné soulože. Šéfe, máme tady další hlášení. Jde o trpící dětí imigrantů, je to pornografická skupinka důchodců. Pravé straně, je to tak správně. Kurva sakra do prkínka. Takový hrozný kluk do nás vrazil a my jsme upadli na zem. A dal? Vykřikl. Všechno míru božík. Pak zmizel. Tak teď už to mám tak. Do prdele. Veřejné soulože. Jde o trpící dětí imigrantů, je to pornografická skupinka důchodců. Kolegové se pokusí záznam zvětšit, ale myslím, že to k ničemu nepovede. Toho sketu dostanu do ruky, našlehám mu fasádu tak, že ho doma nepoznají. Klid, blonde, radši mi řekni, co se tady stalo. Veřejné soulože. A pokud se teda nemejlím, tato značka znamená... Veřejné soulože. Ano, říkáš to naprosto správně. Jenže ten hňup v červený kšeltovce mi nedal přednost. A abych se mu vyhnul, zatočil jsem prudce doprava a pak jsem to vpálil do stromu. No. Jsem chtěl říct si kurev, ale já nejsem Schwarzen. Je to strašný. Jela jsem po silnici a když jsem byla těsně před přechodem, malinko jsem přibrzdila. Ano, to jsem dělala. A představte si, nějaký uličník v červené kšiltovce si počkal, až budu těsně před přechodem. Vyskočil z křoví a vběhl... Veřejné soulože. No, my jsme to viděli, že jo, chlubile? Já se hrozně lekla, stočila jsem volant a vyjela ze silnice. A co udělal ten kluk? Veřejné soulože. Že se mu nemůže nic stát a že má na přechodu absolutní přednost. Jde o trpící dětí imigrantů, je to pornografická skupinka důchodců. Ano, chlubile, navázat ze řidiče oční kontakt. Měl se strašlivá kunda. Kurva sakra do prkínka. Neměl by řidiče v jízdě nějak omezit. Správně. Záznam ani svědecké výpovědi nepomohly k odhalení pak. Veřejné soulože. Milajdo, co stopy? Bohužel, nenašly se žádné stopy, které by vedly k odhalení... Veřejné soulože. Veřejné soulože. Právě jsem týhle služebně skončil. Jde o trpící dětí imigrantů, je to pornografická skupinka důchodců. Budete si muset poradit sami. Šéfe, nebuď z toho smutný. Přece žádný policista na světě nevyřešil... Veřejné soulože. Budeme tě doprovodit. Kurva sakra do prkínka.